26. září 1905 v německém odborném časopise Annalen der Physik vychází článek nazvaný O elektrodynamice pohybujících se těles, podepsaný jistým Albertem Einsteinem. Tohle jméno je v odborných kruzích naprosto neznámé. Jen málo kdo tuší, že se jedná o 26-letého mladíka, který nepracuje v žádné renomované vědecké instituci, naopak své články sepisuje večer po práci patentového úředníka. Je to už třetí text, který letos do časopisu poslal. Tenhle, k překvapení redaktorů, představuje takzvanou speciální teorii relativity, která má naše dosavadní vnímání světa převrátit vzhůru nohama. A přitom ani to ještě není všechno. Jen o den později, 27. září, přijde do redakce další Einsteinův článek, tentokrát představující revoluční rovnici E je MC na druhou. Všechny čtyři statě, publikované během jediného roku 1905, zcela změní zavedené vědecké pořádky a z Einsteina udělají jednu z nejzásadnějších postav 20. století. Ale nebude to hned, protože cesta k přijetí jeho teorií bude trnitá a dlouhá. Albert Einstein se narodil v roce 1879 v židovské rodině v německém Ulmu. Dlouho prý nemluvil a tak si rodiče dělali starosti o jeho mentální zdraví. V 5 letech mu pak změnil život dárek od táty elektroinženýra. Dostal od něj tehdy kompas. Neviditelné síly, které otáčely střelkou, v něm vyvolaly úžas. Od té doby neřešil prakticky nic jiného než fyzikální a matematické úlohy. Už na základní škole v těchto předmětech exceloval, ani učitelé mu nestačili a on jim to dával najevo. To se s ním potáhne i po celou střední a vysokou školu, vyhlášenou polytechniku v Curychu. A tak se stane, že když studia v roce 1900 dokončí, je jediný z ročníku, kdo není schopen najít práci ve vědecké oblasti. Přestože je očividně geniální, nikdo s ním nechce pracovat. Přitom Einstein je sice trochu zvláštní, proslulým se třeba stane jeho neupravený účes nebo nechuť nosit ponožky, ale jinak je to přátelský a společenský člověk s velkým sociálním cítěním a odporem k válkám a násilí. A také má neodolatelnou jiskru v oku, které v průběhu jeho života podlehne nejedna žena. Na vysoké je to právě on, kdo dokáže zbalit jedinou studentku v ročníku, Srbku Milevu Maričovou, a dokonce ji později přivede do jiného stavu. To je ale problém. Měl by si ji vzít, jenomže pořád nevydělává. Až po 2 letech se mu přece jen podaří sehnat práci úředníka na švýcarském patentovém úřadu v Bernu. Ta je sice hluboko pod jeho vědeckou úroveň, ale zase má jiné přednosti. Einstein má totiž posuzovat fyzikální vynálezy, které na patentový úřad chodí, a ocitá se tak de facto v první linii největších novinek v elektrotechnice. A protože svou práci zvládá levou rukou, mnohé návrhy dokonce sám opravuje, má spoustu času věnovat se svým myšlenkám a teoriím. Už od mládí totiž má pocit, že dosavadní zákony přírody, platné zhruba 300 let od doby Newtona či Galilea, přestaly odpovídat současné úrovni poznání. Protože nemá k dispozici žádnou laboratoř, vše se odehrává pouze v jeho hlavě. Napadne ho třeba toto. Kdyby jel vlakem a ve směru jízdy rozsvítil baterku, jejíž paprsky by vyletěly rychlostí světla, tak by se podle dosavadních pouček měla k rychlosti světla z baterky přičíst ještě rychlost vlaku a paprsky by tedy najednou musely letět rychlostí vyšší než je rychlost světla, což, jak se už tehdy vědělo, je nemožné. Tak kde je tedy chyba? Einsteina napadne, že dosavadní poznání přestává fungovat v obrovských rychlostech blížících se rychlostem světla. Sedne tedy ke stolu a zatímco čerstvá manželka Mileva se stará o prvního z jejich 2 synů, on chrlí na papíry kolem sebe 1000 rovnic a výpočtů. V roce 1905 má hotovo. Do časopisu Annalen der Physik začne posílat jeden článek za druhým. V prvním popíše princip takzvaného fotoelektrického jevu. Na jeho základě budou později fungovat třeba fotobuňky, lasery či fotovoltaické panely. Ve druhém jen tak mimochodem vysvětlí takzvaný Brownův pohyb atomů v molekulách, čímž položí konečný důkaz existence atomů. V
26. září pak přijde onen článek, který světu předkládá speciální teorie relativity. Ta říká, že v obrovských rychlostech úplně přestávají platit dosavadní představy o tak základních veličinách, jako je délka, rychlost nebo čas. Například, pokud bychom sledovali těleso letící rychlostí blížící se rychlosti světla, z našeho pohledu by se zkrátilo a také čas by mu plynul pomalej. S časem je to lépe představitelné. Družice létající kolem Země už létají tak rychle a tak vysoko, že na nich čas plyne pomalej než na Zemi. Sice jen o 7 mikrosekund za den, což se nezdá mnoho, ale kdyby se tato odchylka nevzala v úvahu při provozu družic vysílajících signál GPS, naše GPS navigace by ukazovala špatně o celý 1 kilometr, čímž by byla naprosto nepoužitelná. V posledním, čtvrtém Einsteinově článku z onoho klíčového roku 1905 autor představuje dnes už slavnou rovnici E je mc na druhou. Ta říká, že energie tělesa je rovná jeho hmotnosti vynásobené rychlostí světla na druhou. Jinými slovy, že v každém kilogramu jakékoliv látky je schovaná neuvěřitelná energie, kterou vesměs neumíme využít. Správnost této teorie potvrdí v roce 1939 objev jaderného štěpení a později atomová bomba. Ta jen s pár kilogramy radioaktivní látky dokáže srovnat se zemí celá města a zabít statisíce lidí. Ale zpátky k Einsteinovi. Ten čeká, že smršť jeho prací vzbudí obrovské halo, ale nestane se skoro nic. Jeho teorie relativity je příliš revoluční a tak Einstein bude muset dalších 15 let pracovat na tom, aby je ostatní přijali. Naštěstí zatím získá alespoň takové renomé, že může opustit práci na patentovém úřadě a přes zastávky v Bernu a v Curychu se konečně dostává k první pořádné vědecké štaci, místu profesora fyziky na pražské Karlo Ferdinandově univerzitě. V Praze stráví 3 semestry, učí zde 5 až 7 hodin týdně a studenti mu postupně odpadávají, protože spíš než výukou tráví Einstein hodiny debatami o otázkách, které zajímají jeho. A to je hlavně zobecnění a prokázání teorie relativity. Přes další zastávku v Curychu se pak Einstein na dlouhá léta stěhuje do Berlína, aby zde pracoval na Humboldtově univerzitě a v Pruské akademii věd. Tady se také bláznivě zamiluje do své sestřenice Elzy. Manželka Mileva souhlasí s rozvodem jedině za předpokladu, že na výchovu jejich dvou malých synů dostane od Einsteina alimenty. Albert je však stále Schwarz a tak navrhuje následující. Je si tak jistý, že za svou teorii relativity získá Nobelovu cenu, že slíbí celou odměnu $1 milion s ní spojenou věnovat na výchovu dětí. Mileva ví, že je to risk, ale nakonec souhlasí. Einstein se tak dostává pod obrovský tlak. Musí se prosadit, jinak jeho děti budou vyrůstat v bídě. A tak ke speciální teorii relativity přidá ještě takzvanou obecnou teorii relativity, ve které se vypořádá s další veličinou. S Newtonovou gravitací, která podle něj v obrovských rychlostech už také nefunguje. Einstein říká, že například Země neobíhá kolem Slunce kvůli gravitační síle naší hvězdy, ale kvůli tomu, že Slunce kolem sebe, stejně jako všechny ostatní předměty, ohýbá časoprostor, což je ve fyzice také z brusu nový pojem. Je to na první pohled šílené, jenomže v tomhle případě přijde Einstein na způsob, jak časoprostor a jeho zakřivení dokázat, a to i laikům. Předpoklad je tento. Když se v noci díváme na hvězdy, světlo z nich letí k našim očím přímo. Ale když na stejné místo ve dne doputuje slunce, jeho zakřivení časoprostoru by mělo způsobit, že se světelné paprsky z těchto hvězd na cestě k Zemi ohnou. Takže hvězdy, sledovatelné těsně vedle slunce, by měly kvůli tomu opticky změnit svou polohu. Einstein dokonce určí, že posun bude přesně 1¾ úhlové vteřiny. A jak to dokázat a změřit? Pomocí fotografie. Zatímco vyfotit oblohu v noci je snadné, ve dne je třeba počkat, až bude úplné zatmění slunce, aby byly hvězdy poblíž slunečního kotouče vidět. Problém je, že zatmění slunce jsou k vidění zřídka kdy a pokaždé na jiném místě zeměkoule. Nejbližší možnost se naskytne na podzim roku 1914 na Krymu. Právě však začala první světová válka a když Rusové na Krymu objeví skupinu mezinárodních astronomů s obřími dalekohledy a fotoaparáty, obviní je ze špionáže a všechny zavřou do vězení. Další možnost je až za 4 roky, v roce 1918, tentokrát ve Spojených státech. Americký astronom Campbell ale nemá dostatečné vybavení a nepodaří se mu naměřit vůbec žádnou odchylku.
vypadá to na Einsteinův propadák. Právě když o rok později Campbell prezentuje svoje výsledky vědeckým kruhům v Londýně, usměje se na Einsteina obrovské štěstí. Přijde totiž telegram od další vědecké expedice, tentokrát anglických astronomů Artura Eddingtona a Franka Dysona, kteří v květnu 1919 odjeli fotografovat zatmění slunce do rovníkových oblastí. Jeden na Princův ostrov u afrického pobřeží, druhý do severní Brazílie. Oba přinesou vytoužený důkaz. Všechny vyfocené hvězdy v okolí slunce přesně splnily Einsteinovu prognózu. Zakřivení časoprostoru existuje a spolu s ním i Einsteinova obecná teorie relativity. Je to totální šok. Náhle jsou Einsteina plné noviny. Ten, kdo se mohl jevit jako pouhý blouznivec, přepsal fyzikální zákony platné stovky let. A tak, když Albert Einstein přijíždí v dubnu roku 1921 na přednáškové turné do Spojených států, vítá ho v New Yorku 15 000 lidí. Právě se zrodila legenda, nejslavnější vědec 20. století.